V rámci programu prevence kriminality připravil Městský úřad Lovosice pořad pro seniory, kterým má zábavnou formou představit různá rizika, kterým mohou být vystaveni svou neopatrností při jednání s cizími lidmi. Město se tak snaží preventivně předcházet kriminalitě páchané na obyvatelích, kteří jsou díky své důvěřivosti mnohdy snadnou obětí různých podvodníků. Týká se rizikových oblastí, jako je, jak seniori mají dávat pozor, když někdo jim vstupuje do bytu a tak dále. Tuto akce nám pomáhá zorganizovat divadlo Vetři a městská policie. Herci pro seniory hrají scénky, které simulují situace, do kterých se mohou dostat v případě, že si do svého obydlí vpustí neznámé osoby. Chtěli jsme jim ukázat, jak se naučit říkat ne. Viděli dvě scénky a také to, jak jsme občas důvěřiví k cizím osobám. V té první scénce jsem přiběhla jako nabízečka všeho možného. Lidem jsem věštila z ruky, nabízela jim předměty za úplně nesmyslný částky, samozřejmě vysoký, s možností nákupu na splátky, a ve finále jsem se vzala na paškál taky mého kolegu, kterému jsem nabízela spoustu přípravků na vlasy. Když ta scénka skončila, my jsme zjistili, že vlastně on si pořídil něco, co ve skutečnosti vůbec nepotřebuje. Protože nemám vlasy. Ono totiž, když vám někdo zaklepe na dveře, tak málo komu dojde, že vám někdo za dveřma říká úplně mylný informace, a v tomhletom směru jsou seniori hodně zranitelní a myslíme si, že ta prevence pro ně je hodně důležitá. Pořad pro seniory navazuje na preventivní akce určené především dětem a mládeži. Pro ně pořádá lovosická radnice také například výchovné výlety nebo jim zakoupí novou pec na keramiku v nízkoprahovém centru, aby měly děti ze sociálně slabých rodin co nejširší volnočasové vyžití.